Ostrovy plné krásy a nevinnosti. Jen jeden člověk věděl o prokletí, které ostrovům hrozí. A jenom on věděl, jak ostrovy zachránit. Začala válka. Válka, která změní jejich osudy. Válka o duši ostrovů a jejich obyvatel. Když připluli velryby. Legenda, která je ohrožuje. Den velkých změn. God would not let them pass, for he is on our side. He is on the side of good and not of evil. Take care, Mr. Woodcock. Take care. Look at them. They're coming in. 20th Century Fox presents a Golden Swan production. Paul Scofield, Helen Mirren, David Threlfall, David Suchet, and introducing Max Rennie and Helen Pierce. Když připluli velryby, čarovný příběh viny a nevinnosti, krásy a lásky. When the whales came, a film of our time. Když připluli velryby,